Zdravím a vítám vás u dnešního povídání o historii Zeminarodu. Dnes nás čeká Kalverie, mocná hrdá říše, nejstarší a kdysi největší a nejsilnější říše celého Zeminarodu. Vznikla jako první ze všech říší ještě v dobách, kdy po Alguranu chodili poslední temní elfové a stále se ještě snažili zvrátit povstání proti nim. Před téměř 970 lety to vše začalo. Dnes vám povím první část příběhu a rád bych podobným způsobem zpracoval nejen další říše, ale celou řadu událostí. Budu moc rád za připomínky v komentářích. A pokud se vám povídání bude líbit, nezapomeňte dát like a zvoneček, ať o žádné další nepřijdete. Tolik na úvod a teď už se pojďme ponořit do dávné minulosti Zeminarodu. Kořeny Kalverie sahají téměř 1000 let zpátky, hluboko do minulosti, kdy Alguran svíral chaos po pádu temných elfů. Ač jejich říše už neexistovala, jednotliví princové stále ovládali roztroušená území a bránili se každému, kdo se pokoušel definitivně skoncovat s jejich vládou. Právě v této době, kdy se svět zdál stát na ostří nože, se na území dnešní Kalverie vřítily hordy válečníků z horalských kmenů. Tito neskrotní bojovníci pronásledovali zbytky největší temné armády, známé jako Sayrlanova družina. Jejich jediným cílem bylo pobít temné ďábly, jak elfům tehdy říkali, a ihned pokračovat v dalších bitvách. Jenže bohové si s oblibou hrají se záměry smrtelníků. Nejstrašnější a nejkrvavější střetnutí celé války se odehrálo právě o město Balnaos, jednu z posledních pevností, kterou ještě drželi temní elfové. Bylo to místo známé po celém kontinentu svým mimořádně odolným opevněním a právě tam Sayrlan dovedl své vojsko. Doufal, že se spojí se zbývajícími obránci a společně vzdorují zuřivému náporu barbarských hord. Jenže sil nebylo dost. Přestože temní elfové sáhli ke svým nejhlubším magickým znalostem, hradby Balnaosu byly příliš rozsáhlé, než aby je mohli obsadit všechny. Rozhodli se tedy stáhnout hlouběji do města a připravit se na krvavý pouliční boj. Balnaos se změnil v děsivý labyrint. Ulice, domy a zákoutí se staly pastmi, v nichž se bojovalo bez milosti a s divokou zarputilostí. V každém koutě číhala smrt a každý krok se snadno mohl stát tím posledním. V tom bludišti násilí a zoufalství se odehrála bitva, jakou Alguran dosud nezažil. Na tomto místě stojí za zmínku, že město Balnaos bylo v té době už několik staletí staré. Vystavěno bylo z medově zbarveného mramoru protkaného černými žilkami. Lidé tento kámen neznali. Byl příliš pevný, tvrdý a nesmírně obtížně opracovatelný. Teprve o více než 3 století později jej objeví trpaslíci a potrvá jim celých 50 let, než dokážou tento mramor skrotit pomocí tajů runové magie. Pro temné elfy však nešlo o žádnou zvláštnost. Byl to obyčejný kámen, s nímž pracovali už celých 600 let. V čase, kdy se neodvratně blížila bitva, zabíral Balnaos plochu téměř 300 hektarů. To je pro představu velikost odpovídající rozloze Paříže ve 12. století. Z dnešního pohledu se to může zdát málo, je však nutné vzít v úvahu, že Zeminarod byl a stále je velmi řídce osídlen. Velkou zásluhu na to měli právě temní elfové, kteří krajinu doslova vylidnili, ale i bez jejich přičinění byla hustota obyvatelstva srovnatelná s dnešní Sibiří. Ani dnes proto není pro dobrodruhy nic neobvyklého putovat několik dní, aniž by narazili na jedinou živou duši. Ale zpět k Balnaosu a srovnání s Paříží. Ve 12. století žilo v Paříži 50 až 80 tisíc obyvatel. Naproti tomu v Balnaosu, o němž je řeč, žilo jen asi 15 tisíc lidí, přičemž celé 2/3 tohoto počtu tvořili otroci.
Není tedy těžké pochopit, že bojová síla takového města byla značně omezená. Pro úplnost je vhodné dodat, že ani jedna z armád, o nichž mluvíme, se nepočítá na 100 000 davy. Saerlanova družina má k dispozici zhruba 2000 bojovníků, zatímco počet horalských válečníků dosahuje asi 6 000. Obě vojska doprovází několika tisícový zástup otroků, stejně jako léčitelů, čarodějů, zásobovačů, řemeslníků a dalších, bez nichž by ani jedna z armád nedokázala delší dobu fungovat. Takže ačkoliv samotní válečníci tvoří jen zlomek tohoto počtu, skutečná velikost obou armád je výrazně vyšší. Bitva o Balnaos se protáhla na téměř 5 měsíců. Krvavé boje neutichaly ani v nočních hodinách, kdy město ožívalo děsivým tancem stínů a zoufalými výkřiky umírajících. Útočníci se prodírali uličkami krok za krokem, denně přitom ztráceli desítky bojovníků v bojích dům od domu, v promyšlených pastích, na otrávených ostnech nebo v zákeřných magických nástrahách, které pro ně připravili temní elfové. Nakonec, když horalští bojovníci konečně prolomili brány poslední citadely, s úžasem zjistili, že se dobývali do města duchů. Balnaos už byl zcela opuštěný, tichý a plný jen trosek prachu a smrti. Po původních obyvatelích nezůstala téměř nikdo naživu. Přestože bylo vítězství dosaženo, vojsko horalů zaplatilo za tento triumf strašlivou cenu. Ztráty byly natolik veliké, že málo kdo považoval dobytí města za opravdovou výhru. V bitvě padl náčelník Aliran z mocného kmene Kalávů. Byla to ztráta, která otřásla i těmi nejtvrdšími bojovníky. Ještě když Aliran naposledy v boji pozvedl svou skrvavenou sekeru k nebi, jako by v něm hledal poslední odpověď bohů, padl mrtvý k zemi a jeho krev smáčela kamenné ulice Balnaosu. Po tomto dni se velení nad armádou chopil jeho syn Alirasan. Mladík sotva 20letý, přesto zocelený z mnoha bitev. Ač jeho hlas v těch prvních dnech mnozí zpochybňovali, dokázal rychle, že krev jeho otce v něm teče mocněji než voda řeky Elgury. Alirasan seznal, že Balnaos nemůže být jen krátkou zastávkou v jejich tažení. Věděl, že jeho muži nesou sice triumf vítězství, ale též těžká zranění, která je oslabují. Nechal proto do poničeného města přivést veškeré zásoby, otroky i táborové vybavení. A tehdy, uprostřed ruin, ve stínu opuštěných věží, ve městě duchů, se rozhodl po nějaký čas zůstat. Nejen kvůli ranám mužů, ale aby se mohli nadechnout, aby se jejich odhodlání oslabené týdny strašlivých bojů znovu upevnilo. Nebylo jednoduché znovu osídlit místo, kde vzduch stále nasákle páchl smrtí a ohořelé trámy domů připomínaly past, do níž je vehnali temní elfové. Muži procházeli ulicemi s obezřetností, na každém kroku čekali neviděnou hrozbu a ozvěny výkřiků, které se nesly tmou za dlouhých nocí. Brzy ale pochopili, že právě zde, ve městě nasáklém jejich vlastní krví a potem, naleznou nový začátek. Uběhla krátká doba, sotva pár týdnů, od chvíle, co se armáda usadila a začala hojit své rány, když do města dorazili zvědové se strašlivými zprávami. Daleko na severozápadě v hlubokých údolích Fegranských hor se rozpoutal boj, jaký ještě Alguran nezažil. Elbolveganští čarodějové, nejmocnější a nejctěnější válečníci, jak je kdy svět spatřil, byli na útěku. Jejich elitní armáda, největší naděje v boji proti temným elfům, padla do pasti. Nikdo tehdy netušil, co přesně se tam odehrálo, ale všichni věděli, že jestli padnou i čarodějové, nebude již síly, která by Alguran dokázala vyrvat z nadvlády stínů. Veškeré dosavadní snažení by přišlo vniveč. Tehdy Alirasan svolal své muže na spustlé náměstí Balnaosu. Stál před nimi v chladném ranním vzduchu, tvář vážnou a ramena rovná jako muž, který už dobře ví,
že cesta zpět neexistuje. Jeho hlas, mladý a přesto pevný jako skála, zazněl s naléhavostí, jakou žádný horal od vůdce ještě nikdy neslyšel. Každý otrok, který dnes pozvedne zbraň, bude od tohoto okamžiku svobodný. Každý muž, který půjde bojovat po našem boku, stane se bratrem válečníků kmene Kalávů. A já vám dnes přísahám, že nepolevíme, dokud nezmizí temný stín, jenž se rozprostřel nad Alguranem, nebo nezemřeme ve snaze jej porazit. Jeho slova nebyla vzletná ani dlouhá a přesto zasáhla srdce všech přítomných. Otroci, kteří dosud neznali svobodu, si s odhodláním brali zbraně od svých bývalých pánů. Ženy, které nikdy dříve meč v ruce nedržely, vystupovali z davu a volali, že půjdou do bitvy také. Když následujícího rána vyrazil Alirasan na pochod, armáda, která opouštěla Balnaos, byla nevídaná. Dav horalů se spojil s elfy, trpaslíky, sáhy, nágy a dokonce i skřety. Šli všichni, lidé všech ras, všichni, kdo cítili, že naděje ještě nezmizela a že boj proti temným elfům může skončit vítězstvím. Taková armáda na Alguranu ještě nikdy nepochodovala, nesourodá směsice bojovníků, sjednocená jediným cílem – osvobodit zemi od temnoty nebo zemřít. Alirasan vedl své vojsko na severozápad den po dni a každý den se k němu připojovali další. Přicházeli poražení a zoufalí, ale ve chvíli, kdy spatřili mladého náčelníka v čele, tak nesourodé a přece sjednocené armády nacházeli sílu bojovat znovu. Z malých potůčků příchozích se brzy staly proudy, pak řeky, až se během týdenního pochodu armáda rozrostla natolik, že nikdo nemohl dohlédnout jejího konce. Tehdy Alirasan našel místo jako stvořené pro rozhodující střetnutí. Vybral vysoký zalesněný kopec nad širokým údolím, kde se setkávaly dvě divoké řeky. Jejich soutok obtékaly ostré, nedostupné skály, které vytvářely přirozenou ochranu. Terén jakoby byl odjakživa připravován právě pro tento den, kdy světlo a temnota měly naposledy změřit své síly a rozhodnout, kdo z nich bude vládnout Alguranu. Alirasan stanul v čele svého vojska pod jasným blankitným nebem s armádou tak obrovskou, že ani nejstarší kroniky nepamatovaly podobnou sílu shromážděnou na jednom místě. Byla to armáda všech ras, sjednocená společnou vůlí. Mísili se v ní horalé, elfové, trpaslíci, sáhové, nágové i skřeti. Všichni připraveni bojovat za budoucnost nejen svého druhu, ale celého světa. Údolí, které Alirasan zvolil pro bitvu, leželo v širokém pásu travnatých plání sevřených strmými skalními útesy. Nacházelo se přesně na půli cesty mezi Balnaosem a Fegranskými horami a působilo idylicky jako ze starých legend, dokud na něj nedopadly první stíny temných vojsk. Každý z bojovníků dobře věděl, že země, která nyní tak nevinně spočívá pod jejich nohama, se už brzy promění v bitevní pole, které zalije krev a kde se budou psát dějiny. Mladý náčelník své jednotky rozestavil s důmyslností zkušeného vojevůdce. Na kopci chráněném hustým lesem zaujali jeho muži ideální pozice. Střelci měli otevřený výhled na celé údolí, jezdcům se otevírala přístupová cesta i volný prostor pro případný ústup. Bylo to místo, které si každý velitel vysnívá a kde se mohl plně projevit každý Alirasanův talent. Podle zvědů se blížili jak zdecimovaní čarodějové, jejichž zbytky se stále pokoušeli uniknout temným elfům, tak i jejich pronásledovatele. Už několik dní docházelo k drobným, ale vyčerpávajícím střetům a noc před bitvou se západní obloha neustále barvila zlověstnou zelenou a modrou září, odleskem magických soubojů, které tam zuřily bez přestání.
Teprve když padla hluboká noc, přišly zprávy, které vše změnily. Od jihu se blížila další armáda. Dorazit měla v nejhorší možný okamžik, právě když bitva dosáhne svého vrcholu. Alirasan, vědom si tohoto nebezpečí, rychle rozhodl. Několik svých nejlepších jednotek přesunul do skalisek na jižní hranici údolí. Jejich úkol byl prostý, ale zoufalý, zadržet přicházející sílu co nejdéle, nejlépe ji zatlačit do řeky a nechat proudy vody, aby ji odnesli pryč. Neznal přesnou sílu ani povahu přicházejícího nepřítele a proto vyčlenil každý oddíl, který mohl postrádat. Do čela této kriticky důležité skupiny postavil svého mladšího bratra Larkana, šamana, který patřil mezi nejschopnější, jaké kdy kmen Kalávů poznal. Larkan, odvážný a rozvážný, kývl s odhodláním, neboť věděl, že na něm spočívá osud nejen celé bitvy, ale možná i celého Alguranu. Nad ránem se za ohybem řeky na západě objevily první zbytky prchající armády čarodějů. Na koních i na vozech se hnali k brodu, zoufalí a zbytí, přesto odhodlaní dostat se pod ochranu horalů dřív, než je nepřátelé dostihnou. Alirasan rychle přelétl očima první družiny a počítal. Sotva 800 bojovníků z původně 5000 elitní armády, ani ne polovina toho, co očekávali. Tak málo, že to až sevřelo srdce. Jen o pár desítek sáhů za posledními prchajícími se vynořily černé postavy na koních. Temní elfové a jejich poskoci. V rukou jim planuly oslepující magické výboje, které bez milosti vrhaly na čaroděje. Ti se ve zběsilé jízdě bránili, jak mohli, vstyčovali bariéry, sesílali protikouzla, zoufale zápasili o každou píď země. Kdyby v té chvíli neumírali lidé a kdyby se neblížil nejděsivější nepřítel, jakého svět znal, byla by to zajímavá, možná dokonce fascinující podívaná. Alirasan stál pevně a upřeně hleděl do údolí. Srdce mu bušilo klidně, oči mu žhnuly soustředěním. Teď vše záleželo na přesnosti. Mohl jen doufat, že jeho velitelé zachovají rozvahu, udrží disciplínu a neporuší jeho jasný rozkaz. Udeřit až ve chvíli, kdy temní elfové skutečně vstoupí do pasti a jejich síla už nebude znamenat nic proti překvapení, které pro ně připravil. Když nastal ten správný okamžik, zazněl lesem i celým údolím ostrý, táhlý zvuk rohů. Jejich troubení se rozléhalo mezi skalisky jako výkřik svobody, který na zlomek vteřiny zastavil i srdce nepřátel. Ve stejnou chvíli se do vzduchu vznesly tisíce šípů a jako prudký déšť se snesly na nic netušící pronásledovatele. Temní elfové a jejich nohsledi, omámení rychlostí pronásledování a jistotou svého vítězství, byli náhlým útokem zcela zaskočeni. Trvalo jen několik vteřin, než stovky nepřátel začaly padat mrtvé z koní, jejich těla dopadala na zem bez jediného zvuku či známky odporu. Ti, kteří zůstali mimo dostřel nebo stihli zvednout magické bariéry, se v panice zarazili. Šok a zmatek v jejich řadách byl naprostý. A právě v tom okamžiku se údolím rozezněly hluboké rytmické údery bubnů. Horalští šamani zahájili svůj zpěv, hluboký, starý a mocný, který neslyšela jen uši, ale cítila ho každá kost v těle. Stovky hrdel se spojily v jedno a vzduch kolem jakoby zhoustl prastarou probuzenou magií. Voda v řece se začala vařit a měnila se v bílou mlhu, hustou a neprostupnou, která odřízla ústup nepřátelům na druhou stranu. Temní elfové okamžitě pochopili, že jsou v pasti. Před nimi stála barbarská armáda, pevně seřazená na kopci, s výhodou terénu a početní převahou. Za jejich zády burácela vařící se voda řeky, proměněná magií šamanů v neprostupnou stěnu smrti. Zdálo se, že výsledek je předem jasný, ale Alirasan a jeho náčelníci věděli, že toto byl pouze začátek. Past sice sklapla,
ale skutečná bitva teprve měla začít. Válečný křik a devastující střelba lučištníků neustávaly ani na okamžik. Horalští bojovníci věděli, že jedině nepřetržitý tlak udrží nepřítele v chaosu. Temní elfové rychle seskakovali z koní, utvářeli formace a v zápětí kolem sebe vztyčovali silné magické štíty, které okamžitě začaly pohlcovat příval šípů. Jejich spojenci, zotročené národy, žoldnéři a různí nohsledi, se v rychlosti seskupovali za magickými bariérami, aby unikli smrtící palbě. Obránci na kopci cítili, jak jejich salvy postupně ztrácejí účinnost. Šípy pršely dolů stále hustě, ale většina z nich končila v modravě pulsující magické ochraně. Velitelé střelců proto dávali jasné rozkazy. Zpomalit palbu, soustředit se na přesnost a šetřit munici pro chvíli, kdy bariéry zeslábnou. Lučištníci nyní mířili zejména na boky formace nepřátel, kde byla obrana slabší. Odpověď se od bariér začaly odlepovat smrtící magické projektily temných elfů, které svištěly vzduchem a s ničivou silou dopadaly na okraj lesa. Koruny stromů vzplály a rychle se šířící plameny začaly ohrožovat i horalské pozice. Mezi Alirasanovými jednotkami zavládl neklid. Bojovníci museli opouštět některá připravená místa, aby jim padající hořící větve a hustý kouř nezabránili v obraně kopce. Alirasan okamžitě reagoval. Poslal dopředu první skupiny lehké pěchoty, které rychle vytvořily obranou linii na hranici hořícího lesa. Jejich úkol byl jasný – držet pozice a chránit střelce za každou cenu. Ještě nebyl čas k velkému útoku. Bylo nutné nepřítele nejprve donutit k vyčerpání sil, zvlášť těch magických. Údolí se postupně naplňovalo kouřem a výkřiky bojujících. Každý věděl, že tohle byl teprve začátek dlouhé bitvy. Alirasan se ohlédl směrem k jihu, kde jeho bratr Larkan čekal na příchod další armády. Dobře věděl, že právě příští hodiny rozhodnou nejen o jejich osudu, ale o budoucnosti celého Alguranu. V okamžiku, kdy první útoky temných elfů narazily na odhodlaný odpor obránců, elbolveganští čarodějové rychle zareagovali. Byli sice vyčerpaní dlouhým útěkem, ale i tak spojili své síly a vztyčili mohutné ochranné bariéry z jiskřivé, jasně modré magie. Během několika chvil se před liniemi Alirasanovy armády objevila pevná zeď, která temným znemožnila přímý postup vpřed a poskytla horalům čas na přípravu dalších kroků. Temní elfové okamžitě změnili taktiku. Pochopili, že jejich situace se s každou minutou stává horší a místo bezhlavého útoku začali pečlivě koordinovat své magické útoky tak, aby postupně eliminovali výhody, jež horalové dosud měli. Soustředěné magické střely létaly přes bariéry, pronikaly skrze větve stromů na svazích a s precizní přesností způsobovaly požáry právě tam, kde obránci měli své nejpevnější pozice. V tomto okamžiku se bitva proměnila v prudký, zoufalý magický duel. Každý zásah bariér čerpal z elbolveganských čarodějů další síly. Někteří z nich padali vyčerpáním na kolena a bariéry, dosud jasné a pevné, začaly zvolna slábnout. Temní elfové si toho byli velmi dobře vědomi a dále pokračovali v cíleném útoku. Magická stěna začala kolísat, její modrobílá záře postupně vybledávala, až se v ní objevily první trhliny. V tu chvíli Alirasan vydal pokyn a formace horalské pěchoty, muži, elfové a trpaslíci, začali spořádaně sestupovat dolů ze svahu směrem k údolí. Lučištníci na vrcholu se zatím pečlivě soustředili na oslabené body nepřátelských štítů, využívajíce každé příležitosti, aby jejich šípy pronikly k nepřátelským liniím. Bitva se teď stávala stále méně soubojem magie a více střetem ostrých zbraní a syrové síly.
Larkan mezitím na jižním křídle vyhlížel blížící se armádu, která se každou chvíli měla vynořit zpoza vzdálených skal. Jeho jednotky už se připravovaly na střet, když konečně rozpoznal, jaké prapory se blíží. Napětí mu v tu chvíli spadlo z ramen, úlevně vydechl a pozvedl ruku k pozdravu. Na místo dalšího nepřítele dorazili spojenci, spojená elfská vojska, o kterých se domníval, že jsou příliš daleko na jihu, než aby mohli dorazit včas. Elfové, unavení dlouhou cestou, ale odhodlaní a připravení bojovat, rychle sformovali své linie. Larkan přivítal jejich velitele rychlou, ale srdečnou zdravicí a pak už dal znamení k přeskupení. Elfové společně s Larkanovými jednotkami se obrátili čelem k údolí, aby se připravili na rozhodující úder do boku temné armády. Byli připraveni udeřit rychle, tvrdě a bez zaváhání. Mezitím v údolí bitva gradovala. Ochranné bariéry elbolveganských čarodějů nakonec padly úplně. Temní elfové a jejich spojenci, vědomi si převahy nepřítele, však nepropadli bezhlavému útoku. Místo toho se opatrně, ale pevně a rozhodně vydali kupředu udržující formace sevřené a chráněné zbývajícími magickými štíty. Jejich postup nebyl chaotický, ale disciplinovaný a dobře řízený, stále spoléhali na pevnost svých seskupení a magickou sílu elfských vůdců. Horalé, připravení právě na tento okamžik, jim vyšli vstříc ve stejně pevných a disciplinovaných řadách. Jejich formace postupovaly dolů ze svahu, zatímco lučištníci nahoře nyní vysílali přesně mířené salvy na oslabené části nepřátelských bariér. Šípy začaly stále častěji pronikat ochrannými štíty a zasahovat jednotky temných. A právě v okamžiku, kdy se obě armády střetly v prvním tvrdém souboji, zazněly ze skal na jihu elfské bojové rohy. Jako prudká letní bouře se elfové společně s Larkanovými muži vrhli do levého boku temných. Útok, rychlý a nečekaný, přinutil temnou armádu, aby přešla do obranného postavení na dvou frontách. Nyní už nešlo jen o prolomení obranných linií, nyní šlo o přežití. Alirasan celou situaci pozorně sledoval z vrcholku kopce. Ve chvíli, kdy se elfské jednotky spolu s Larkanem pevně zakously do levého boku temné armády, vydal jasný pokyn jízdě, která dosud čekala v úkrytu za kopcem. Válečné rohy znovu zazněly, tentokrát z východu, a podél toku řeky se okamžitě rozjela rychlá, lehce vyzbrojená jízda horalských kmenů, odpočatá, odhodlaná a připravená splnit svůj úkol. Její cíl byl jasný, rychlým obchvatem projet kolem bojiště a tvrdě udeřit do levého boku temných, aby je sevřela do pasti ze 3 stran. Temní velitelé si nové hrozby všimli až příliš pozdě. Plně zaměstnaní odrážením soustředěného útoku pěchoty z kopce a elfských jednotek z jižního směru už nestihli účinně reagovat. V rychlosti se sice pokusili zpevnit své levé křídlo a znovu vstyčit alespoň částečné bariéry, ale manévr horalské jízdy byl příliš prudký a příliš dobře načasovaný, než aby jej mohli zastavit. Válečný pokřik jezdců z hor se rozlehl údolím v okamžiku, kdy jejich první řady udeřily do nechráněného boku nepřátelských linií. Úder jízdy, rychlý a nečekaný, rozvrátil dosud kompaktní formace spojenců temných elfů a způsobil zmatek v jejich zadních řadách. Řady protivníků, které už tak čelily obrovskému tlaku z obou stran, nyní začaly nezadržitelně kolabovat. Temní elfové pochopili, že se jejich taktické postavení zcela hroutí. Vařící řeka za zády, elfská armáda z jihu, horalská pěchota z kopce a nyní rychlá jízda v jejich levém boku, to vše znamenalo jediné. Bitva,
v níž ještě před chvílí doufali v obrat, se proměnila v boj o holé přežití. Alirasan si uvědomoval, že právě teď je chvíle, kdy se vítězství musí definitivně potvrdit. Další kroky rozhodnou o budoucnosti nejen jeho lidí, ale celého Alguranu. Armáda temných elfů a jejich spojenců byla nyní sevřená ze všech 3 stran. Z jihu tlačili Larkan a elfské jednotky, z kopce sestupovala neúprosná masa horalské pěchoty a z levého boku ji drtila rychlá horalská jízda. V tuto chvíli už se bojovalo jen na ostří nožů, mečů a seker tváří v tvář, muž proti muži, bojovník proti bojovníkovi. Magická převaha temných elfů zmizela spolu s posledními zbytky jejich bariér a nyní byla na řadě čistá síla paží a odvaha srdcí. Temní elfové se ještě pokoušeli udržet své pozice, seskupovali se kolem svých vůdců a snažili se využít poslední zbytky temné magie, ale jejich jednotky už ztratily schopnost manévrovat. Krok za krokem byli zatlačováni blíž k řece, jejíž neprostupná, magicky rozbouřená hladina jim bránila v jakémkoliv ústupu. Jejich pozice se každým okamžikem zmenšovala a počet padlých dramaticky rostl. Alirasan stál v čele svých mužů, hlasitě udílel rozkazy a povzbuzoval válečníky, aby nepolevili v tlaku. Věděl, že konec je blízko, ale také si uvědomoval, že právě nyní, když se vítězství zdá téměř jisté, je potřeba udržet pevné sevření a nedovolit nepřátelům uniknout či obnovit jejich obranu. Znovu se rozburácely bojové rohy a linie bojovníků se posunuly vpřed. Larkan a elfové na jižním křídle se mezitím zakousli ještě hlouběji do rozvrácených řad nepřítele. Elfští čarodějové a Larkanovi šamani spojili své síly v posledním ničivém magickém útoku, který s konečnou platností rozmetal poslední zbytky temné ochrany. Temní elfové ztratili kontrolu nad svými spojenci, kteří nyní začali odhazovat zbraně a pokoušeli se zoufale prosit o milost. Jejich organizovaný odpor se definitivně rozpadl. Údolí, které ještě před chvílí bylo místem chaotické bitvy, se začalo proměňovat v bojiště jasného a definitivního vítězství. Alirasan viděl, jak se jeho plán naplňuje do posledního detailu a dal povel k závěrečnému úderu, který měl konečně přinést Alguranu vytouženou svobodu. Alirasan viděl, že odpor nepřítele se definitivně zlomil. Pozvedl ruku a dal poslední rozkaz k útoku. Jako neúprosná vlna se jeho armáda vrhla vpřed, drtila poslední zoufale vzdorující skupiny a zatlačovala je krok za krokem k řece. Ti, kteří dosud odmítli složit zbraně, neměli žádnou naději. Jejich výkřiky hrůzy umlčely vlny rozžhavené vody, která je pohltila bez slitování. Když se rozplynul poslední kouř bitvy, Alirasan obrátil své muže zpět na cestu k Balnaosu. Už to však nebyla pouhá armáda, byl to nyní jeho lid, kmen válečníků, mužů i žen, které spojila krev a společné vítězství nad 2 největšími armádami temných elfů na jihu. Společně s nimi putovali zpátky i zbytky armády elbolveganských čarodějů. Jejich cesta byla pomalá a těžká, protože s sebou nesli mnoho raněných. Elfové se mezitím spolu s trpaslíky a těmi, kdo měli stále sílu a vůli pokračovat, vydali dál na sever, aby vyhledali a zničili zbývající skupiny temných elfů. Když Alirasan se svými lidmi konečně dorazil do Balnaosu, čekal je krutý pohled. Celé město bylo do základu vypleněno a vypáleno, zůstaly jen doutnající trosky a hromady popela. Nikdo nepřežil, všechny zásoby a celé týlové zázemí armády bylo pryč. Město, které mělo být jejich domovem a místem odpočinku po vítězství, se změnilo v další bolestnou ránu. A to je z dnešního povídání vše.
Pokud se vám příběh líbil, určitě nás nezapomeňte sledovat a nechte nám vzkaz v komentářích, ať víme, co se vám líbilo, co máme příště zpracovat a nebo nač si dát pozor a do příště vylepšit. Děkujeme za pozornost a těšíme se na setkání u dalšího videa.